Hele, tak lidi, dneska se zahrajeme to Steel Brain Rot v Robloxu. Když co, já budu hrát na privát server. A nedivte se, že mám moc dobrý. Tak. Když co, jsem sám doma, takže někdo mi nebude vadit. Ale ta segra určitě mi nebude vadit, protože křičí jak u. Takže, hele, prosím, nedivte se, ale hele, prosím, nedivte se. Když co, můžete mi napsat do komentářů, že to jako tam, koho chcete. Tak, tady, hele, Los Tralelelitos, DJ Tralala. Já ho poprvé mám. Kdy už to bude? Hele, když co, chci vám říct, že to jsem si sám nekupoval. Všechno. Něco. Hele, já vám ukážu, co mi dal můj kámoš v Robloxu. Je Angličan. Hele, on mi dal Los Tipitacos, Exins Tralalelo. Tenhle čáčeti. Potom mi dal toho Exint Tralalelo. Čáčeti zase. A to je všechno, co mi dal. Ale má hodně dobrý věc. Ale kdy už bude ten Brainrot good? Nebo aspoň skrytka. Hele, víte co, já jsem prostě poprvé tady zašel, no na jeho privát server poprvé. A prostě jsem čekal a tam vycházelo Los Tralelelitos, kámo. No taky jako, kdy už bude ten, ale on to koupil 6 lak server. To je docela moc dobrý. Hele. Když co, já ji zavírám, protože tady může někdo se připojit a potom bude hrát a ještě ode mě krást. Ale jako moc ho nepotřebuji, ne, vůbec ho nepotřebuji. No tak promiň, ale nepotřebuji tě. Ale já si pamatuju, jak jsem jenom poprvé hrál Steel Brain Rot, úplně poprvé. A já jsem tam měl jenom Nubini pizzaný. To bylo ještě, kdy mě nezablokovali. Ale ten, počkat, někdo se připojil. Aha, já jsem myslel, že to je nějaký týpek, který se připojil, ale to je Semi. Tak jako, ale zabiju vás. Dejte mi někoho. Hele, představte si, že já zmačknu, aby jsem lívil a najednou vyjde to. Dragon kanály, ale já jsem moc jako ne, protože no jako docela štval bych jsem se, protože ale stejně neměl bych jsem na to peníze, já mám 45 miliardů.
Jenom, no, jenom. Ale jdeme už aspoň někoho. Já jsem si mohl... Kámo! A zase bombí různě. Tak jako... To je už vážný. Já jsem mohl už dát revert, měl jsem bombardíru, to bylo o hodně peněz. No, uviděl jsem ho jednoho týpka moc dobrý. Hele, počkej. A ten blbý. Kamo. Počkat. Za chvilku bude Galaktik. Kamo, ale... Rino to starý nepotřebuji. To je můj nový account. Kamo? Já nepotřebuju mytik, já potřebuju Brainrod Good aspoň. Nebo jo, Secret moc potřebuju. Hele, za chvilku to bude Galaktik Event. Ale Galaktik Event skoro je vždycky. No ne skoro, ale vždycky. Každý 3 hodiny je. A tohle je každou 2 hodiny. Nebo 3. Jo, 3. Taky. Tak. 3, 2, 1. Teď! Tak, koho bude? Já nepotřebuju peníze. A stejně to je moc málo. Ale jako vážně. Bro, představte si, že teď půjde La Grande Combinación. Počkat. Já tady... Počkejte, já něco chci zkusit. A nic, stejně to nepůjde. Ale kdy už ten bude lak? Ale jako... Alcadinha antilopini. No. Aha. Jde on. Já jako teď moc nechci vůbec hrát, ale natočil jsem, jak to vypadá jeho server a všechno, takže pozbírám peníze. Hele, to je moc docela. Hele, počkej, co to je? Jo, to je traktor Barbun.
ale dejte ještě, když byl on galaktik, tak aby ještě dával plus 1 korunu, aby bylo 456. Tak to vypadá. Hele, když budeme mít 100 odběratelů, tak můžu vám někoho z nich dát. No ale určitě vám nedám Los Tralalelitos toho čačeti. Tak čau. Čau, počkejte. Je to...